Pustíme si před ním video, které se během jednoho týdne stalo virálním. Premiér Petr Fiala porovnával ceny v českých a německých obchodech. Jsem kousek za hranicí v německém Walzasenu a chtěl bych tady udělat malý kontrolní nákup. Nakoupil jsem 9 takových běžných věcí. Ten nákup vyšel na necelých 20 eur, to znamená, že to bude nějak kolem 500 korun. A jsme zpátky v České republice, jenom o pár kilometrů dál v Chebu. Mám tady stejných 9 druhů potravin, ale ten nákup v České republice je o více než 60 korun dražší, než byl totožný nákup v Německu. Prakticky totožné výrobky od stejných producentů, od stejných výrobců jsou v České republice prostě dražší. Velmi významný je tento rozdíl ale u Nutelly. Ta dvě balení vypadají na první pohled podobně. České je ve skutečnosti menší a navíc obsahuje i viditelně méně obsahu. A cena Nutelly v českém balení je fakticky téměř dvojnásobná. Začnu vás, pane místopředsedo Skopečku. Upřímně, co jste si vzal z toho videa vašeho pana předsedy, pana premiéra? Jaký politický vzkaz to byl? Co měl být cílem toho počinu politického marketingu, řekněme? Tak cílem asi mělo být upozornění na to, že v některých segmentech nebo v některých produktech český zákazník může nakoupit levněji v zahraničí, v ekonomikách vyspělejších, kde obecně bychom asi očekávali dražší ceny než v České republice. Promiňte, toto tady média říkají zhruba 2 roky. Naši reportéři v příhraničních oblastech nakupují tu v Polsku, tu v Německu, říkají, je to levnější, kritizují to média stále často, je to velkým tématem, lidé to vědí. Ostatně svědčí tomu i objem nákupů v zahraničí. Měl být cílem? Co jste si z toho vzal? No, já jsem si z toho vzal to, co dlouho vím ze strany pana premiéra. Já jsem s ním o tom nemluvil, promiňte, jako je to asi s nějakým způsobem snaha trošku i si vytvořit nějakou pozici před jednáním s českými majiteli nebo s majiteli nejrůznějších hypermarketů v České republice, kteří prodávají a kteří třeba v loňském roce měli miliardové zisky s potravinářskými firmami. Ale tak podívejte, nebudeme chodit kolem horké kaše. To video se stalo terčem komentářů. Nebudu tady tvrdit, že bylo povedené. Snaha nějakým způsobem na straně druhé upozornit na to, vytvořit si pro třeba jednání s těmi společnostmi nějakou výchozí pozici. To bych asi na straně pana premiéra se zastal, že to je nějaká věc, kterou si chce prostě vytvořit tlak, aby mohl s nimi jednat. Ale já jako ekonom, já se na to musím dívat jako ekonom. Pro mě jakékoliv srovnávání cen konkrétního produktu s konkrétním produktem v zahraničí velmi ošidná věc. Pro mě, když budeme srovnávat ceny v jiných ekonomikách, v jiných zemích, tak pro mě jako ekonoma je důležitá ne jedna položka, ne jedna Coca-Cola, ne Nutella, ale celková cenová hladina. A to je pro mě důležitý. Když srovnáme cenovou hladinu v České republice s Německem a tak dále, tak jsme samozřejmě výrazně pod cenami Německa. Když vezmeme index 100 Evropské unie 27, tak my jsme, co se týče cen, na 87,4%. Máme nižší celkovou cenovou hladinu, než má Německo. Nejvýznamnější položku českých domácností jsou potraviny. Jsme na tom dokonce líp než Slovensko. To je v té porovnatelné cenové hladině výš. Německo neskutečně víc, Rakousko neskutečně víc. Takže nelze z toho vždycky si vyčlenit jednu položku, ať už cenu energie nebo Coca-Colu, je potřeba porovnávat. Děkuju, pane Havličku. Děkuju, pane Skopečku. Českého občana by bylo mnohem dražší žít Německu, než když je v České republice. Pane Havličku, nechci se tomu tady vysmívat, jak říkal pan Skopeček, stalo se to terčem posměšků to video. Nicméně na Nutellu reagovali opoziční politici, předsedkyně komunistů paní Konečná, Andrej Babiš natočil video s oříškama. Když jsem ta videa obě viděla, tak jsem si říkal, co si z toho český volič vezme, co si z toho český občan vezme. Jsou to dobré politické vztahy, dobrý politický marketing? Tak já myslím, pan místopředseda tady už to víceméně zhodnotil, že to bylo
katastrofální, to, co převedl pan premiér Fiala. Já rozumím, že to musíte říkat prostě trošku zabalené, ale já jsem se domníval, že jak se už větší neštěstí než pan ministr Síkela nemůže tuto vládu potkat. A to jsem netušil, co udělá PR tým pana premiéra. Ono to spíše bylo ale smutné tady mezi námi, protože on zesměšnil především sám sebe. Mě připadal jako roztržitý profesor, který si po roce chtěl udělat palačinku s nutelou a rozhodl se jít nakupovat. Žel bohu tady v pohraničí a zjistil, že ty ceny tam jsou jaksi úplně jiné než u nás. To je mimo jiné to, co tady tvrdíme už rok a půl. Ale on tím, prosím pěkně, zesměšnil i Česko. My jsme se stali prostě terčem vtipu celého Německa. Dokonce i Bild o tom napsal velký článek, což si tady rozhodně myslím, že není dobře. Já si nebudu představit, že by třeba pan německý kancléř šel nakupovat do Železné Rudy nějaké potraviny a ještě si to dal na sítě a ukazoval německým občanům, které se dá výhodně nakoupit v České republice. Ale ta situace je horší podle mého názoru, než se domníváme, protože tady je zcela zjevné, že pan premiér a možná dokonce někteří členové vlády fakt nevěděli, jaká ta situace je. Netušili, že ty ceny jsou takové, jaké jsou. To, co tady upozorňujeme díky DPHčku, které je u nás dvojnásobně vyšší než v Německu, díky vysokým cenám energií. A ono ve finále je to úplně stejné jako s těmi cenami energií. Zase se to bagatelizuje a opět v čase se dozvíme to, že tady ano, ty ceny jsou vysoké.